nemůžu ho hodnotit jinak než velmi úspěšně, protože náš hlavní úkol byl, aby jsme to finále bezchybně zorganizovali, a já myslím, že soudě podle reakcí předsedy UEFA Čeferina, mých kolegů ve výkonném výboru UEFA a dalších, kteří tady vlastně UEFA zastupovali, se nám to povedlo ještě o trošku lépe. Primárně chci říct, že vlastně tým UEFA, který tady byl, nejenom na 5 inspekcích při té roční přípravě toho finále od chvíle, kdy jsme ho získali přiděleno, ale i tým FAČRu a tým Slavie Praha vytvořil jednolitý celek, což všechno směřovalo k tomu úspěšnému uspořádání. Slavii je potřeba poděkovat nejenom za to, že její tým bezvadně spolupracoval, ten organizační, ale i pochopitelně předsedovi Tvrdíkovi a generálnímu řediteli Říhovi za tu spolupráci na všech úrovních a za to, že jsme mohli použít pro kandidaturu a pro pořádání jejich stadion. Jinak je třeba vyzdvihnout i úlohu pochopitelně hlavního města Prahy a primátora Svobody, protože bez jejich záruk bychom se o to nemohli nikdy ucházet. Stejně tak jako spolupráce s městskými částmi Praha 10 a Praha 7. Praha 10, protože logicky Eden leží na jejich teritoriu a na teritoriu Prahy 7 ležely obě dvě fanzóny, to znamená, to byly městské části, které byly nejvíc zatíženy, takže bych chtěl pánům starostům pogratulovat a poděkovat. Tak vlastně ten zápas měl ještě společenskou předehru den dopředu, kdy jsme v obecním domě společně s primátorem přivítali UEFU a oba dva finalisty na slavnostní večeři, protože ty společenské záležitosti jsou nedílnou součástí tady těch finále. Jsme rádi, že premiér Fiala na utkání dorazil a to pozvání ho oslovilo. Je to konec konců v poměrně krátké době další utkání, které premiér navštívil po tom kvalifikačním zápase Česká republika Polsko, tolik úspěšném herně i výsledkově. Tak já věřím, že pan premiér opět najde cestu na český fotbal a myslím si, že si to užil. Pochopitelně fantastická propagace, protože to přenášelo víc než 100 televizních společností do celého světa. Ty kluby, které tady startovaly ve finále, mají renomovaná jména. Jsou to vyslanci anglického a italského fotbalu, to znamená, je tam celá řada mezinárodních hráčů. Kromě toho pochopitelně tady ty fanoušci, kteří tady byli v řádech 10 tisíců, tak tady utratili hodně peněz. Četl jsem, kolik prostě české restaurace objednali mnohonásobně více piva. To všechno tady k těm věcem pochopitelně náleží, ať už jsou to ekonomické nebo mimoekonomické efekty.